tomto videu navážeme na předcházející video s dalšími, tentokrát trochu složitějšími rovnicemi, kde se vyskytují zlomky. Takže mějme rovnici x minus 2 lomeno 3 rovná se x plus 4 lomeno 5. Takže nejdříve celou rovnici vynásobíme společným násobkem obou jmenovatelů, abychom se v rovnici zbavili zlomků. 15 se zkrátí s trojkou 3, dostáváme 5 a tou pětkou musíme vynásobit celý čitatel v původním zlomku. 15 s pětkou se zkrátí 5, dostáváme 3 a tou trojkou musíme vynásobit zase celý čitatel v původním zlomku. Roznásobíme závorky a dostáváme 5x minus 10 rovná se 3x plus 12. Nyní provedeme ekvivalentní úpravu, abychom si rovnici zjednodušili, takže odečítáme výraz 3x a přičítáme desítku. Tuto úpravu musíme provést oběma stranami rovnice. Dostáváme 2x rovná se 22. Celou rovnici dělíme dvěmi. 2x lomeno dvěmi je 1x a 22 děleno dvěmi je 11. Takže kořen této rovnice nám vyšel 11. Ověříme zkouškou. Levá strana rovnice rovná se. Za x dosazujeme 11. 11 minus 2 lomeno 3 rovná se 9 lomeno 3 a 9 třetin jsou 3. Pravá strana rovnice, po dosazení dostáváme 11 plus 4 lomeno 5 rovná se 15 lomeno 5, což jsou také 3. Můžeme zapsat L rovná se P. Nyní budeme řešit další rovnici. X plus 3 lomeno 4 rovná se 2 plus, a ve zlomku máme čitateli x minus 4 lomeno 5. Celou rovnici vynásobíme společným násobkem jmenovatelů, abychom se zbavili zlomků. 4 s 20 se zkrátí 4, dostáváme 5 a tou pětkou musíme vynásobit celého čitatele zlomku. Nesmíme zapomenout vynásobit i dvojku tou 20, takže dostáváme 40 plus. 5 s 20 se zkrátí 5, dostáváme 4 a 4 násobíme celý původní čitatel zlomku. Roznásobíme závorky a dostáváme 5x plus 15 rovná se 40 plus 4x minus 16. Od obou stran rovnice odečteme výraz 4x a 15. Na levé straně dostáváme x a na pravé straně dostáváme po odečtení 25 minus 16. X rovná se a dostáváme výsledek 9. Číslo 9 je řešením této rovnice. Správnost řešení ověříme zkouškou, dosadíme do levé strany rovnice 9 plus 3 lomeno 4 rovná se 12 lomeno 4, 12 čtvrtin jsou 3. Pravá strana rovnice 2 plus, a v čitateli bude 9
minus 4 lomeno 5 rovná se 2 plus 9 minus 4 je 5 lomeno 5. 5 pětin je 1, takže dostáváme 2 plus 1 rovná se 3. Levá strana rovná se pravé. No a na závěr tohoto videa zkusíme vyřešit trochu delší rovnici. Takže 5x minus 2 lomeno 2 plus 4 minus 8x lomeno 6 minus 5 minus 7x lomeno 3 rovná se, zase zlomková čára, v čítateli máme 3x minus 4 lomeno 5 plus 23 pětin. Abychom se zbavili zlomků v rovnici, provedeme ekvivalentní úpravu, že celou rovnici vynásobíme společným násobkem všech čísel ve jmenovatelích, což je v tomto případě číslo 30. Když násobíme první zlomek 30, zkrátí se dvojka s 30 dvěmi, zbyde 15 a tou 15 musíme vynásobit původní čitatel. Další zlomek se zkrátí 6, dostáváme 5, takže 5 krát zase celý původní čitatel. Mínus, tady se to zkrátí 3, dostáváme 10 a tou desítkou vynásobíme zase celý čitatel. Na pravé straně zkrátíme 5, dostáváme 6, krát a zase do závorky uzavřeme celý původní čitatel. Zase zkrátíme 5 poslední zlomek a dostáváme 6 krát 23. Vidíte, že nyní jsme se zbavili všech zlomků v rovnici. Nyní roznásobíme závorky. 15 krát 5x je 75x, 15 krát minus 2 je minus 30. Plus 5 krát 4 je 20, minus 5 krát 8x je 40x, minus 10 krát 5 je 50, a pozor, minus 10 krát minus 7x je plus 70x. A na pravé straně po roznásobení závorky dostáváme 18x minus 24 plus a 6 krát 23 je 138. Nyní na obou stranách rovnice sečteme spolu členy, které spolu jdou sečíst, takže po sečtení všech členů z x na levé straně dostáváme výsledek 105x. A co se týče čísel, je tam minus 60. Na pravé straně máme pouze jeden člen z x, což je to 18x, takže ten opíšeme. A minus 24 plus 138 je plus 114. Zase si zjednodušíme rovnici tak, abychom měli na každé straně pouze buď členy s x, anebo na druhé straně členy bez x. Takže po ekvivalentní úpravě dostáváme na levé straně 87x rovná se a na pravé straně dostáváme 174. Celou rovnici vydělíme 87. 87x děleno 87 je 1x a 174 děleno 87 jsou 2. Kořen této rovnice je číslo 2. Ověříme správnost řešení zkouškou.
Takže dosadíme zvlášť zase do levé a pravé strany rovnice za x číslo 2. Takže levá strana rovnice rovná se zlomková čára a v čitateli máme 5 krát 2 minus 2 lomeno 2 plus zlomková čára v čitateli je 4 minus 8 krát 2 lomeno 6 minus zlomková čára a v čitateli máme 5 minus 7 krát 2 lomeno 3 rovná se. V prvním zlomku dostáváme 5 krát 2 je 10, minus 2 je 8, takže 8 polovin plus 4 minus 8 krát 2 je 16, takže je minus 12 lomeno 6 minus a v čitateli máme 5 minus 7 krát 2 je 14, takže minus 9 lomeno 3. 8 polovin jsou 4, tady dostáváme minus 2 a minus minus nám dá plus 3. Výsledek 5. Levá strana vyšla 5. Dosadíme do pravé strany rovnice za x dvojku a dostáváme zlomková čára, v čitateli máme 3 krát 2 minus 4 lomeno 5 plus 23 pětin. 3 krát 2 je 6, minus 4 jsou 2, takže 2 pětiny plus 23 pětin. Tady máme dva zlomky se stejným jmenovatelem, takže získáváme snadno 25 pětin, což je 5. A můžeme zapsat, levá strana rovná se pravé.